Cílem projektu v lokalitě Zákřov v městské části Újezdec byla obnova krajiny s důrazem na udržení pestrosti druhové skladby. Lokalita je totiž dobře přístupná cyklostezkou, na jejíž trase jsou umístěny také naučné tabule s popisem přírodních zajímavostí. V Zákřově bývala vesnice, která zanikla někdy v době husických válek. Dříve zde byl intenzivní sád, my jsme tento sád vyčistili, pročistili vlastně od náletových křovin a vlastně udělali celkovou revitalizaci tohoto území, včetně, včetně tuňky, tak aby vlastně v momentě, kdy dochází k větším a vydatnějším srážkám, tak aby vlastně tato tuňka se tuňka vlastně obohatila vlastně tu současnou floru. Tím došlo k posílení populací ohrožených druhů rostlin, živočichů a jejich biotopů, včetně posílení biologické rozmanitosti. Vysadili jsme zde na stovky stromů, tuším, že 5800 krovin obnovili luční, luční porosty a založili druhově pestrou skladbu vlastně v rámci, v rámci těch lučních směsek. Vysázena zde byla také trnka, líska, svída krvavá, ptačí zob a růže šípková. Z listnatých stromů to byl javor babika, hruška polnička, jeřáb břek, habr obecný a dupletní. Celková investice stála 4 miliony 700 tisíc korun. V částce je započítána také údržba lokality po dobu tří let.